GridTech uvádí. Film Vsevoloda Potapova. Hele Petře, sorry, ona jde nakonec do kina se mnou. Tady máš aspoň ten shake. To si děláš srandu, ne? Kámo? Ahoj. Si děláš srandu, ne? Nazdar, kámo, čau, jak čau, je? Sedni si. Tak co děláš? Hele, vidíš tamhle tu holku? Pěkná, ne? No, není můj typ. Tobě se líbí? Jo, mně se líbí, to je přesně můj typ. Tak zendi? No, ne, já počkám, až skončí a pak jí půjdu doprovodit domů. To zní zajímavě, co dál? Nevím, o tom jsem ještě nepřemýšlel. A jsi připravený? Nejsem. To je blbý, už jde. To nezvládnu, co mám dělat? Co mám dělat? No jdi za ní, ne? Ko? Hele, počkej. Hele, ahoj, já jsem Petr. Ahoj. Týna, co potřebuješ? Hele, ty děláš v Mekáči, viď? No, hele, nechtěla bys mi třeba udělat nějakou tu slevu na shake? No, hele. Nevšímej si, on má dneska blbej den. Tyjo, Petře, máš štěstí, že nepracuje jako uklízečka. By se si jinak zeptal, jestli tě pustí zdarma na záchod. Ha, fakt vtipný. Hele, neboj se, to procvičíme. No, okej. Hele, musíme tě trošku dostat do formy. Každá holka je jiná a tobě to moc nejde. Tak si vyber nějakou náhodnou a na tý to zkusíš. Dobře. Máš nějakou vybranou? Hele, ani ne. Co třeba tamtu? Tak můžem. Tak zandi. Tak dobře, jdu to zkusit. Drž mi palce. Čau Grill, jak ti šlape live? Dobře se mi šlape, co tobě? Už ti někdo řekl, že vypadáš, jako by si spadla z nebe? Ne, ty jsi nějaký divný. Ale zamilovaní lidi jsou vždycky divný. Kámo, já vůbec nechápu, co se teďka stalo, jako. No nic, třeba příště. Jo, slyším tě dobře. Jo, to by šlo. Tak jo, musíme nějakou vybrat. No jo, ale jakou? Líbí se ti nějaká? Nevím. Co třeba tamto? Jo, to by šla. Zendi, já ti budu říkat, co máš říkat. Pozdrav jí. Ahoj. Ahoj. Zeptej se jí, co dělá. Co děláš taky takhle sama v parku? Čekám na autobus. Zeptej se, jestli můžeš taky. Jo, tak hele, já tu taky čekám na autobus, teda to je náhoda. Taky někam pozvi, ne? Hele, nezajdem někam třeba, když to takhle čekáme spolu? Jakože mě zveš? Máš peníze? Já nemám peníze, kámo. Zeptej se, jestli má ona. Ale máš u sebe nějaký peníze, nebo takhle? Proč mi to rozveš, když nemáš peníze? Ale... Řekni ten vtip. Ale no, znáš ten vtip, když tě holka nemá ráda, stačí prv kamaráda, ne? Hele, ty seš, já budu muset jít. To budeš muset realizovat ten vtip teda. No, ale to počkej, to se pak ten vtip stane skutečností, tak nechoď. Tak to užij. Ne, počkej. Hej, co to jako bylo? Kámo, já jsem chtěl pomoct a ty mi to takhle kazíš. Sorry, to nešlo jinak prostě, to se nedalo. Okay. Kámo, ta holka je docela hezká, nepůjdem za ní. Můžem. To je pěkně hlíčná.
Můžeš mě nechat na pokoji, ty blbe? Ty mě spíš zbaš, ten ty hajzle hnusnej. Kámo, co je to tam za hnusáky, tyjo? Ty neznám. Pojď, jde mi trošku pomoct, ne, tyjo? Jdi. Nechte ho na pokoji! Díky, kámo, nandali jsme jim to. Pohodě. Ahoj, díky za pomoc. Ale to nic nebylo. Hele, co to vůbec bylo za tamto, kluky? To byl můj Erzo nebobej. A to jsou ale jubové. Tak ještě jenom někoho za pomoc. Není zač. Hele, nebolí to? Ne, to je v pohodě. Není tak děkuju ještě jednou. Hele, já už musím, tak ahoj. Já, hele, kde bych tě našel na sociálních sítích? Hele, na Instagramu, kde techu, jsem tam označena na nějakých tak fotkách. Tak jo, se ahoj. Hele, já jsem taky pomáhal. No co, čau. Čau. Tyjo, hej, to je trapný, ten včerejšek, já tam za ní nemůžu jít. Nezačal bys za ní ty něco jí říct, nebo takhle, třeba, co? Petře, co? To je blbý. Proč, kámo, no tak. Co bych asi tak řekl. Nevím, něco prostě, tak nevím, mně to nejde. No tak jo, no. No, hele, už jde, tak pojď za ní, prosím, zkus to. No tak jo. No tak. Hele, Petře, sorry, ona jde nakonec do kina se mnou. Tady máš aspoň ten šejk. Kámo? Ahoj. Myšlenky tě zahnaly do strachu. Proč to udělal? Tolik let spolu, teď ty sám, možná. Se neznáme. Čau. Já jsem Matěj. Tam od kamaráda Petra, já nevím, jestli jsi ho všimla. Jo, to je tenhle ten, jo, ten dement. Jo, jo. No, hele, ten včerejšek, to neber, on... Moc se mu líbíš a on byl prostě nervózní. Nemohla bys s ním teda no, někam nevím. Zajít? Nějak se mi nechce úplně. No tak. Jen tak. No, hele. Kino, večeři, o nic nejde, fakt. Fajn. Dobře, já to zkusím. Ale má poslední šanci. Po tyhle už jako žádnou nedostane. Chápu. Počkej, mám nápad. Tak jo, počkej tady. Já srandu už fakt, ale to je kámoště. Ale nevím, jestli to byl dobrý nápad, ať mu zavolám. Hej, kámo, Témo, co děláš, Témo? Pojď, jdeme. Nejsi odstup, počkej, no. Tak si to užijte, děti. Promluv si s tím člověkem, třeba.